JavaScript, trendy, novinky, frameworky. JavaScript Days je nová československá konference určená pro frontend, backend i fullstack vývojaře. Top 11 speakerů, 12 přednášek, detailní pohled na Angular, React, Vue.js, Node.js, cloudové novinky, použití nových služeb, REST API, TypeScript a mnohé další. Kdy to bude? 2 dny konference, 17. a 18. 2. 2021. Buďte tam!